Hance nad Labem. Děkujeme Hance, že nás sem pozvala podpořit tuto akci. A díky vám, že jste přišli. Takže první bál bude Cesta na smrt. Snížit tu kytaru u mě a zvýšit zpěje bez sebe. Další věc je pedofilia. Je to o tom, že starší generace ubližuje tý mladší, ať už sexuálně, tak psychicky. Jsou vepředu texty, když tak si je berte, támhle a támhle, kdybyste nám nerozuměli třeba, bylo tam něco podstatného, co vás zajímalo. Ten zhruba spočívá v tom, že prostě každým okamžikem nás jde prostě jiná věc, jiný problém a my to máme. V podstatě hrajeme to jen kvůli tomu, aby jsme se z toho mohli vyřvat, takže jestli vás klidně někoho něco sere, tak se půjďte a spívejte s náma.
I'm not afraid of the dark.